Největší folklorní veselice připadá v Šardicích na svátek svatého archanděla Michaela, kterému je zasvěcen tamní kostel. Do oslav se zapojuje celá obec napříč generacemi, zejména ovšem krojová chasa. Pravá hodová atmosféra začíná už v pátek spolu s ručním stavěním máje. Stavění máje probíhá tradičním ručním způsobem, jak vidí diváci. A vlastně je to zásluha lidí, kteří okolo toho chodí. Jsou to vlastně jednak zaměstnanci obce nebo technický služeb, pan Schneider se svými kolegy, pan Vlašic, pan Padalík, který celou tu ten máj očistí, a vlastně samozřejmě chasa, která pro tu máju jela do lesa. Před 2 lety jsme zrekonstruovali tady ten střed obce a vlastně je nová tam jama na máj, takže jsme měli obavy. Se nedělá velký výkop, jak se dělal dřív, prostě, že tady byla hromada kamení a bláta, takže ten prostor zůstane čistý, jenom teda musí chasa hlídat do rána tu máju, aby jim nějací přespolní neponičili nebo něco nepodělali. A je taky tradicí, že tu hraje cymbalová muzika, máte ji tu pokaždé? Je tady vždycky cymbalová muzika. Takovou novou tradicí, kterou zavedla vlastně chasa, je to, že je v pátek taneční zábava právě s cymbalovou muzikou. Loni nám tady hrála harafica, letos jsou to, je to taková směs muzikantů, kteří jsou nebo pochází prý z Ondráše, co zařídil náš velký folklorista Jakub Čajka, který s Ondrášem vystupuje, takže letos tady budeme premiéru, nějací pekelní muzikanti se nazývají, takže uvidíme, doufám, že nám tu halu nepodpálí. V současné době v Šardicích dorůstá mladá generace, která má k folkloru velmi blízko. Působí tu totiž hned několik dechových hudeb a folklorních kroužků, díky kterým se děti zajímají o lidové tradice. Právě mládež tvoří krojovou chasu, která se velkou měrou podílí na přípravě celých hodů. Každý člen má své povinnosti a ví, co má dělat. Během stavění máje musíme vlastně obcházet jako lidi, chlapi, co staví máju a občerstvit je, koláčky, zákusky, celkově, slivovice, víno a tak. Zeptám se, jak se těšíte na hody? Moc. Takže žádný stres, jak to dopadne, spíš převládá to těšení? No, jakože nervózní jsme taky samozřejmě, ale to těšení to převládá. Je v Šardicích folklor živý? Ale jo, jako tak to, ti mladí se snaží jako takto chodí, tak si myslím, že dobré celkem, no. A sárkujete poprvé letos? Ano, letos sárku poprvé, hej, vlastně já a tady Sára. A kdo vás ke kroji přivedl? Už vlastně ten nějak tak od malička, jako manka, když jsem byl jako malý, tak už mě jako oblíkala hnedka do kroja a nějaký ten vztah už jsem si takto postupně k tomu budoval, no. Pak jsme vlastně začali jezdit jako přes Poláci tady po okolních dědinách a tak to nějak to vzniklo. No, já jsem chodila jako malá prvně, potom mě to asi do nějakých 10 let úplně přešlo, že jsem dechovku nemohla ani slyšet a potom se to úplně přelomilo, že teďka chodím, no. A plánujete chodit i do budoucna? Určitě. Paní starostko, čím bylo letošní stavění máje ozvláštněno? Takže bylo zvláštněno tím, že jsme se zapojili do akce 100 let, 100 lip, který vyhlásil Jihomoravský kraj a v rámci tohoto projektu jsme dnes vysadili lípu republiky. A jsem hrozně šťastná, že vlastně se jedná o 77. lípu v pořadí, takže věřím, že ty sedmičky šťastná čísla nám přinesou všem štěstí. O tu výsadbu pomáhal nám krajský zastupitel a poslanec parlamentu České republiky, náš spoluobčan pan Lubomír Španěl, kterému tímto děkuji. Sobota v Šardicích patří taneční zábavě, ovšem to nejdůležitější se začne odehrávat v neděli. Řeč je samozřejmě o početném průvodu, který je pestrou přehlídkou krásných krojů. Slavnostní kroj bezesporu je jedním z nejvýraznějších symbolů krojové veselice. Velmi často se dědí z generace na generaci a k vidění mimo jiné je právě ve slavnostním průvodu, který je jádrem celé nedělní slavnosti.
V nedělu v Šardicách je vlastně ta nejdůležitější událost krojový průvod a jsme rádi, že postupem času, v dřívější dobách chodili prostě hlavně chasa a postupem času se z toho stala vlastně taková jakoby rodinná slavnost, že jdou od těch nejmenších prostě všechny generace, což je moc dobře, protože těch krojovaných je potom hodně a v tom průvodu je, aj s těma malýma dětskama je hodně veselo. No a ten průvod je vždycky pro stárky, jako pro kluků a pro holky, kde se prostě zpívají takové ty typické obřadní písničky, u holky většinou vrtěná, u kluka se zakončuje verbuňkem, no a potom se směřuje pod zelené a tam ta zábava pokračuje. Zahrajte nám, muzikanti, kdy budeme.